Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Tajemství druhé světové války. Odhalení z druhé světové války. Tajné. Přísně tajné. Letadla proti raketám FAU. Na jaře roku 1944 uštědřili bombardéry RAF a americké 8. letecké armády řadu těžkých úderů jedinému cíli v severní Francii. Bombardéry byly ale jen jedním z prvků v tajné vědecké válce, kterou spojenci s Němci sváděli. Nicméně právě na nich záleželo, zda se spojencům podaří zvítězit nad hitlerovými odvetnými zbraněmi. Cílem bombardování byl zlověstný betonový dóm v Pas-de-Calais. Na jaře 1944 si spojenecké velení vytklo jeho zničení za prvořadý úkol. Němci se tam chystali montovat rakety dlouhého doletu, které měly mířit na Londýn. Pumy padaly na cíl i na síť kolejí, po kterých měly rakety putovat k odpalovacím rampám. Britská rozvědka se pak snažila zjistit, kdy začnou Němci bombardovat britské hlavní město a co budou válečné hlavice obsahovat. Rakety nebyly prvními zbraněmi, které Hitler nazýval odvetné. Byla to už létající střela V1, předchůdce raket s plochou dráhou letu. Britové jí dali přezdívku Doodleback, larva mravkolva. Objevila se v červnu 1944, pár dní po vylodění v Normandii. Při přeletu nad britským pobřežím se je snažili zlikvidovat protiletadlové baterie. Létající střely se prodíraly dělostřeleckou hradbou se zvukem, který připomínal obstarožní fortku. Přeletěli nad vnitrozemím a směřovali k cíli. Jejich let sledovali početné hlídky pozorovatelů. Obyvatelé Londýna se učili dávat pozor na charakteristický zvuk přilétající střely. Jakmile motor stichl, měla střela co nevidět dopadnout na zem. Pro válkou vyčerpané Londýňany byly V1 novou hrozbou. Premiér Winston Churchill a jeho vědecký poradce Lord Cherwell zřídili komisi zabývající se touto hrozbou. Její předseda Duncan Sands v září 1944 oznámil, že je problém vyřešen. Ale tato sebedůvěra nebyla na místě, protože bitva o Londýn ještě neskončila. Měla přijít druhá fáze.
8. září asi v 6:30 večer uslyšeli Londýňané obrovskou dvojitou ránu. V západním Londýně se zdvihl mohutný oblak kouře. Zpráva pro veřejnost uváděla, že šlo o explozi plynového potrubí, ale britský válečný kabinet znal pravdu. Výbuch oznamoval nástup nové odvetné zbraně raket V2. Dějiny V2 jsou spojeny s životy dvou mužů, profesionálního vojáka Waltera Dornbergera a vynikajícího mladého technokrata Wernera von Brauna. Braunovo nadšení pro ideu vesmírných cest vyústilo koncem 20. let v praktické pokusy s raketami. Braun tehdy studoval na berlínské technice a bedlivě sledoval pokusy německé raketové společnosti. Když roku 1932 zkrachovala, nastoupil von Braun do oddělení vojenských zbraní, kde se jako asistent věnoval výzkumu kapalných paliv. Podle Versajské dohody, podepsané po porážce, nesmělo mít Německo těžké dělostřelectvo, ale rakety zakázány nebyly. Rakety měl v armádě na starosti dělostřelecký expert Walter Dornberger. Vzpomínal, že na počátku 30. let bylo nejdokonalejší zbraní mohutné pařížské dělo. Tato obluda dokázala vystřelit 21 cm granát s 11 kg výbušnin na vzdálenost 90 km. Já jsem si pod pojmem raketa představoval něco, co by dopravilo tunu výbušnin dál než 250 km. Roku 1932 Dornberger s von Braunem chtěli vyvinout rakety pro oddělení vojenských zbraní. Dornberger Braunovi předal seznam požadovaných parametrů. Byla tam i maximální odchylka od cíle, která směla činit jen 60 až 90 cm na 300 metrů. Omezení platila i pro velikost rakety. Muselo být možné dopravovat ji po silnici a její nosič nesměl překročit rozměry silničních vozidel. Dornberger byl jasnozřivý. Zadané parametry odpovídají mobilní balistické střele, která se během studené války stala jedním z nejdůležitějších prvků výzbroje supervelmocí. Když se dostal k moci Hitler, přineslo to nový impuls i raketovému výzkumu. Hitler byl zastáncem programu přezbrojení. Ten byl zpočátku tajný. Ale od roku 1935 se s ním už Němci netajili. Program vyděsil sousední státy, ale vzbudil i hluboký zájem u německého vrchního velení. To se obávalo, že Wehrmacht takové strhující tempo nezvládne. Z těchto aktivit těžil raketový program vedený Dornbergerem a von Braunem. Roku 1937 dostali fondy na zřízení zkušební stanice v Peenemünde na ostrově u pobřeží Baltu. Zde se usilovně věnovali vývoji rakety V2, označované jako A4. Na druhé straně ostrova měla Luftwaffe vyvíjet létající střelu V1, označovanou jako FZG-76. Válka se blížila a tak se vědci v Peenemünde věnovali programu V2 ze všech sil. Proběhly úspěšné zkoušky modelů. Budoucnost vypadala pro Dornbergera a von Brauna růžově.
prototypy měly padáky, aby je bylo možné vylovit z moře. Nadšený von Braun s radostí pomáhal dopravit miniaturní V2 na břeh. Hitlerův vpád do Polska v září 1939 zajišťovali konvenčnější stroje, než byla von Braunova nevyzkoušená raketa. Němci dobili Polsko během 6 týdnů. Byla to první ukázka Blitzkriegu, bleskové války. Ještě než se Poláci formálně vzdali, dorazil Hitler do Gdaňska, kde pronesl k vítězným generálům řeč. Oznámil jim, že má tajemnou zbraň, která Německu zaručí neporazitelnost. Ale pokud tím vůdce myslel V2, jeho nadšení nemělo dlouhé trvání. Zanedlouho nařídil raketový program omezit. Podle Alberta Speera, pozdějšího ministra pro výzbroj, mohly hrát rakety V2 zásadní roli, pokud by byly použity dřív. Neměli jsme těžké bombardéry pro napadení Anglie. A přitom jsme tu měli zbraň, proti které se Angličané neuměli bránit. Kdyby se nám podařilo vypouštět na Londýn těchto raket třeba několik set, byl by to pro Angličany šok. Jenže ve 40. roce přežili Britové bitvu o Británii. V létě roku 1941 vyrazil Hitler na východ s cílem dobít Rusko. Německá armáda několikrát za sebou obklíčila protivníka a zničila tisíce ruských tanků. Němci zajali miliony rudoarmějců. Zdálo se, že blesková válka si připíše na konto další oběť. Jenže v prosinci 1941 udeřila zima a postup Němců se před branami Moskvy zastavil. V Peenemünde zatím probíhaly zkoušky s raketami, jenže se smíšenými výsledky. Přes technické problémy směřovali von Braun s Dornbergerem k naplnění svých snů. Jenže daleko od Peenemünde se mezitím válečné štěstí začínalo obracet. Roku 1942 utrpěl polní maršál Erwin Rommel v severní Africe zdrcující porážku u El Alameinu. V Rusku přišli Němci v bitvě u Stalingradu skoro o celou 6. armádu. Říše ztratila u Stalingradu asi 1,5 milionu mužů. 100 000 vojáků 6. armády padlo do zajetí. Tato pohroma dodala německému raketovému programu na naléhavosti. V říjnu 1942 von Braun s Dornbergerem úspěšně předvedli odpálení V2, jak vzpomíná Albert Speer. Najednou se ozval strašlivý hukot. Země se začala otřásat a následoval jeden z největších výbuchů, jaký jsem kdy slyšel. Pak se proti všem zákonům gravitace začala ze země zvedat obrovská střela, nejdřív pomalu a pak stále rychleji a rychleji, až s ohromným rachotem zmizela v oblacích. V prosinci 1942 vydal Speer příkaz k hromadné výrobě raket V2, ale uběhlo dalších 6 měsíců, než Hitler uviděl filmové záběry ze zkoušky von Braunovy rakety.
Hitler prohlásil, že raketa je rozhodující zbraní celé války. Pokračující zkušební program v Peenemünde ale ukázal, že von Braunova raketa je ještě nedokonalá. V ohrožení byla spíš sousední základna než Londýn. Nicméně to byl právě Londýn, kde dostával německý raketový program přesnější obrázek. V centru tohoto dramatu stál mladý vědec R.W. Jones. Ten se ve 30. letech věnoval výzkumu používání infračervených paprsků k detekci letadel. Od toho byl jen malý krok k vývoji britského radarového systému. Ten se pak stal zásadním faktorem, který přinesl Angličanům vítězství v bitvě o Británii. Jones byl klíčovou postavou vědecké rozvědky. Snažil se zjišťovat, na jakých projektech jeho němečtí protivníci pracují. Jonesovi se podařilo odhalit a zneškodnit řadu německých elektronických bojových prostředků, zejména radiové naváděcí paprsky, které vedly bombardéry Luftwaffe na cíl. Jones bojoval nevyhlášený boj, nesmírně tajný a pro spojence mimořádně důležitý. Roku 1940 sehrál Jonesův tým klíčovou roli v přežití Británie. Teď byli na tahu znovu. Jones se vrhl na spisy rozvědky. Spisy byly uloženy ve vládní kódovací a šifrovací škole v Bletchley Parku. Jones došel k závěru, že Němci zatím tu zásadní zbraň, o níž Hitler hovoří, nemají. Vypracoval seznam možností a na 5. místě byly střely a rakety dlouhého doletu. Jones byl ještě v Bletchley, když mu předali balíček doručený na britskou ambasádu v Oslu. V zásilce od neznámého příznivce byl dopis, který dostal později název Zpráva z Oslo. Dopis přišel údajně od někoho, kdo s námi sympatizoval a kdo hodně věděl o německém výzkumu. Podle něj se pracovalo na řadě projektů. Řekl nám například o chystaném použití Junkersu 88 jako noční stíhačky, jako střemlavého bombardéru. Zmínil se o Peenemünde a o tom, že jsou vyvíjeny velké rakety. Neuvedl výslovně, že se dělají v Peenemünde, ale byla to první zmínka o tomto ostrově. Také sdělil, jak jsou Němci s vývojem daleko. Zbraně FAU nebyly jediným plodem výzkumu. Němci vyvíjeli i dálkově ovládanou, raketou poháněnou klouzavou pumu, která byla v roce 1943 použita proti spojeneckému loďstvu ve Středomoří. Jonesovi nadřízení, včetně lorda Charvela, považovali zprávu z Oslo za podvrh, ale Jones byl přesvědčen o opaku. V prosinci 1942 informoval dánský inženýr Brity, že Němci vyvinuli raketu, která unese 5 tun výbušnin na vzdálenost přes 280 kilometrů. Druhá zpráva, tentokrát ze Švédska, uváděla, že se tyto zbraně vyrábějí v Peenemünde. V březnu 1943 nastal zásadní zvrat. Přišel z nečekaného zdroje od 2 německých generálů zajatých v severní Africe. Generál Ludwig Kruvel působil až do svého zajetí jako zástupce polního maršála Rommela. Generál Wilhelm Ritter von Thoma, jeden z nejschopnějších Rommelových tankových velitelů, byl zajat během závěrečných fází bitvy u El Alameinu.
Oba zajatci byli umístěni do stejné budovy, kde Britové pečlivě sledovali jejich hovory. V březnu 1943 řekl von Thoma Cruvellovi, že ohledně raket nedošlo k žádnému pokroku. Cruvel odvětil, že absence výbuchů znamená, že má program zpoždění. Jones zajásal. Pamatuji si to dodnes. Bylo to v sobotu odpoledne a můj zástupce Charles Frank najednou vzhlédl a řekl, no, měli bychom ty rakety radši brát vážně. A od té chvíle to nabralo na obrátkách. Po stejné stopě šli i jiní. Britská generalita si byla raketové hrozby také vědoma. Do čela nové komise, zabývající se hrozbou raket, byl jmenován Duncan Sands. Sklízel pozornost a Jones byl zdánlivě zapomenut. Byl to počátek mezirezortních svárů, ale Jones se dál o raketový program zajímal přes leteckou rozvědku. Díky tomu měl přístup k fotografiím z leteckého průzkumu, i když teprve poté, co je viděl Sands. V červnu 1943 způsobili 2 zprávy poplach. Přišly od Lucemburčanů pracujících v Peenemünde a obě se zmiňovaly o raketách. PRU, jednotka leteckého průzkumu RAF, měla s Jonesem úzké vztahy. Letouny vzlétly, aby vyfotografovali továrnu v Peenemünde. 18. června 1943 Jones konečně našel na fotografii z Peenemünde raketu. O týden později získal přesnější obrázek. Raketa vypadala velice reálně. 29. června se Jones zúčastnil zasedání obranné komise. Byla to jedna z těch nočních schůzí, která začínala v 10 hodin večer. Když jsme se usadili, dostavil se i Winston Churchill. Zahájil setkání tím, že požádal Duncana Sandse, aby zhodnotil otázku raket a navrhl patřičná opatření. Duncan Sands předložil patřičné důkazy, podle mě až příliš jistě, ale v zásadě správně. Na jejich základě prosazoval, aby bylo Peenemünde bombardováno. Churchill se obrátil na lorda Charvela a zeptal se na jeho názor. Podle Charvela šlo o německý podvrh. Byla to prý buď torpéda, nebo makety, které měly zakrýt jinou tajnou zbraň. Pak se Churchill obrátil na Jonese. Musel jsem tenhle názor vyvrátit a tak jsem říkal, může to být torpédo, jenže má nějakých 12 metrů, takže by muselo vážit 40 tun a žádné německé letadlo by ho neuneslo. A tak jsem pokračoval. Pokud jde o podvrh, jaký má tedy smysl, abychom bombardovali Peenemünde, což je jedna z hlavních německých stanic pro výzkum letectva a zároveň i vojenská základna? A tak jsem pokračoval krok za krokem, až jsem Charvelovy domněnky úplně vyvrátil. Jones prosadil svůj názor a Britové se rozhodli Peenemünde bombardovat. V noci 17. srpna 1943 vzlétlo k náletu na továrnu přes 600 letadel. Bylo to jedinkrát za celou válku, kdy k útoku na jediný přesně určený cíl vzlétlo celé bombardovací letectvo. Také šlo o jeden z prvních náletů, při kterém RAF použila vedoucí bombardér. Ten během celého útoku zůstával nad cílem a řídil ostatní letouny, kam mají shazovat pumy. Nový systém měl bohužel i své slabiny,
protože značkovače cíle dopadly mimo. Továrna v Peenemünde zůstala celkem nedotčená. Ze všeho nejvíc utrpěly ubytovací a správní budovy. K obětem náletu patřily i významné osobnosti. Mezi 735 mrtvými Němci byl i profesor Thiel, hlavní inženýr továrny. Zahynulo i 600 zahraničních dělníků. Po tomto náletu už britská rozvědka z tábora žádnou zprávu nedostala. Nálet zpozdil výzkumný program asi o 2 měsíce a donutil Němce přesunout výrobu raket na bezpečnější místo. V Londýně zatím Britové dál sledovali pokroky v Peenemünde. Byla zřízena nová komise, jejímž předsedou se stal Stafford Cripps. Po náletu na Peenemünde se pozornost rozvědky zaměřila na V1. Tajná služba Y, která odposlouchávala německé kódované depeše, monitorovala provoz mezi 2 vysoce specializovanými radarovými jednotkami na pobřeží Baltu. Bylo jasné, že radary sledují trasy zkušebních střel vyvíjených v Peenemünde. Neopatrné zmínky o FZG-76 nasvědčovaly tomu, že mají za úkol sledovat i letounové střely. Děsivé zprávy z francouzského odboje mluvily o okřídlených raketách. Zmiňovali i plukovníka Maxe Wachtla, který má ze severní Francie řídit jakousi kampaň. Přicházely podrobnosti o záhadných rampách, budovaných v oblasti Pas-de-Calais. Odvážní členové francouzského odboje některá z těchto míst podrobně prozkoumali. Byla to nebezpečná práce, při které neustále hrozilo zatčení. Zprávy o budovaných rampách a silné protiletecké obraně kolem putovaly z Francie do Londýna. Jenže pořád nebylo jasné, co přesně budou Němci odpalovat. Letecký průzkum jedné ze satelitních stanic v Německu odhalil podobné rampy, jako byly ty ve Francii a Belgii. Kousky skládačky, které rozvědka získala, začaly zapadat do sebe. A brzy měl přijít i poslední dílek. Umístila ho tam Constance Webington-Smithová, interpretka snímků leteckého průzkumu, která podrobně sledovala aktivity v Peenemünde. Jsou tu 3 struktury, které mě nesmírně mátly. Podle těch stínů se dá určit, že jsou nakloněné. A tady u té prostřední je skvrnka spojená s takovým letadýlkem, které jsem už viděla. Když jsem ho pak s použitím lupy změřila, vyšlo mi rozpětí jen 6 metrů. To byl ten důkaz, který jsme hledali, protože jde o miniaturní letadlo na odpalovací rampě. My jsme ho znali pod názvem Peenemünde 20, ale lidi ho později pochopitelně poznali jako V1. Britské rozvědce se také dostali do rukou fotografie zkušební V1, která spadla na ostrov u dánského pobřeží. V prosinci 1943 začaly americké a britské bombardéry řadu společných náletů na odpalovací rampy V1 ve Francii. Na Štědrý den shodilo více než 1000 letounů na odpalovací rampy a okolní budovy skoro 2000 tun výbušnin. Plukovník Wachtl dostal strach. Aby svedl spojence ze stopy, přestěhoval své velitelství, změnil si jméno i název své jednotky a nakonec si změnil i zevnějšek. Jenže francouzští odbojáři maskovaného Wachtla i jeho kočovné velitelství sledovali a Brity o každém podniknutém kroku informovali.
Podle odhadů Jonesova týmu byl program V1 narušen natolik, že Němci nebudou schopni začít s bombardováním dříve než v polovině března 1944. Jones podcenil problémy způsobené bombardováním Peenemünde a přesunem výroby zbraní V do obrovské podzemní továrny v německém pohoří Harz. V týdnech předcházejících spojenecké invazi byli Londýňané PUM V1 ušetřeni. Ty začali na Londýn dopadat teprve poté, co se spojenci vylodili v Normandii. ...13. června, týden po vylodění, vzlétly nad kanál první střely V1. Druhá bitva o Británii začala. Němci chtěli vypouštět 500 střel denně, ale spojenecké bombardování původní továrny jejich kapacity omezilo. Zanedlouho několik V1 dopadlo na zem, kde odhalilo svá tajemství. Jednalo se o překvapivě jednoduchou a relativně levnou zbraň. Pohon obstarával pulzní proudový motor Argus, patentovaný ve Francii už roku 1907 a roku 1919 navržený jako pohonná jednotka bezpilotního letounu. Střely bylo možné odpalovat z katapultů nebo z podvěsu pod letadlem. Letěly rychlostí 560 km za hodinu ve výšce 600 až 900 metrů. Pád na cíl po dosažení patřičné vzdálenosti obstarávala malá vrtulka pohánějící sčítač kilometrů. V1 byly pro britskou protivzdušnou obranu tvrdým oříškem, protože na lehké zbraně letaly příliš vysoko a na těžké dělostřelectvo zase příliš nízko. Starší stíhačky RAF se je snažily zneškodnit. Zpočátku byla britská protivzdušná obrana zatížena až na doraz. Na pobřeží byla spěšně přesouvána protiletadlová děla. Ta teď odpalovala nové šrapnely americké výroby s přibližovacím zapalovačem, které dělům dodávaly předtím tak postrádanou přesnost. Ze 4000 letounových střel V1 sestřelených nad jižní Anglií jich asi polovinu zlikvidovalo radarem řízené dělostřelectvo. Na střely, které úspěšně překonaly bariéru dělostřelecké palby, čekaly ve vnitrozemí další překážky. Kabelová síť přehradových balónů zneškodnila dalších 230 střel V1. Ale většinu zbylých střel si připsali na konto novější stíhačky jako Hawker Tempest, který dosahoval rychlosti až 700 km za hodinu. Stíhači, kteří pronásledovali střely V1, museli mít pevné nervy. Když se přiblížili k rychle se pohybující kořisti, museli střílet z těsné blízkosti. Jak vzpomíná Roland Beaumont, existovala i jiná metoda. Člověk musel střelu V1 vychýlit z rovnováhy koncem křídla. Přesně to se mi stalo, když mi došla munice, protože jsem likvidoval jinou střelu. Pak jsem uviděl další a tak jsem se ji pokusil taky zlikvidovat. Šlo o to dostat konec křídla těsně pod křídlo střely, ale nedotknout se ho.
Pak jsem vlastní křídlo pomalu zdvihal, zároveň tak zvýšil i proud vzduchu, který ovlivnil stabilizátor střely. Takže člověk zdvihal svoje křídlo pod křídlem střely, dokud se střela nepřekotila a nespadla dolů. První operační proudová stíhačka RAF Gloster Meteor se v boji poprvé uplatnila právě proti střelám V1. Stíhací letectvo RAF zlikvidovalo celkem 1771 střel V1. Jedním z nejnebezpečnějších prvků boje proti střelám V1 byly dálkově řízené letouny určené k ničení odpalovacích ramp. Vysloužilé letouny B-24 Liberator a B-17 Flying Fortress byly naplněny výbušninami, čím se z nich staly obrovské letající pumy, nesoucí takřka 13 600 kg torpexu odpalovaného nárazovou roznětkou. Letouny s krycím jménem Afrodita řídili dva piloti, kteří odjistili roznětky a vyskočili dřív, než stroj překročil pobřeží Anglie. Bombardér letěl dál a na cíl ho naváděl řídící letoun. Jeden z nich, pilotovaný Joe Kennedym, starším bratrem budoucího amerického prezidenta, vybuchl předčasně. Exploze poškodila objektiv v okruhu přesahujícím 10 kilometrů. Mnoho z 6200 střel V1 nedoletělo až k cíli, což byl střed Londýna. Zasloužil se o to geniální klam, který vymyslel Jones. Abwehr svým agentům v Británii nařídil, aby hlásili místa, kam střely dopadají. Němci ale netušili, že jejich agenty polapili Britové a ti teď předávají falešné zprávy o střelách přelétávajících cíl. Když střela dopadla na jižní Londýn, hlásili agenti, že dopadla na severu, aby Němci zkrátili dolet. Wachtl navrhoval, aby střely byly vybaveny vysílači, které by umožnili sledovat jejich cestu. Jenže jeho nadřízení věřili zprávám agentů a požadavek zamítli. Když spojenci vyrazili z Normandie dál do severní Francie, padly jim do rukou i odpalovací rampy, ale ustupující Němci vybudovali nové v Nizozemí. K bombardování jižní Anglie se teď připojily i útoky na Antwerpy, které spojenci osvobodili v září 1944. Na Antwerpy dopadlo přibližně 2,5 tisíce střel V1. Spojenci sice obsadili odpalovací rampy, ale to ještě neznamenalo konec hrozby střel. Němci měli v rukávu další trik. Začali střely vypouštět z bombardérů létajících nad Severním mořem. Takto jich bylo odpáleno asi 1000. Jenže noční stíhači RAF působili v řadách bombardérů těžké ztráty. Ze všech střel V1, které doletěly do Anglie, jich asi 2400 dopadlo na Londýn. Škody byly vážné. Zabili přes 6,5 tisíce lidí a trojnásobek těžce zranili. Londýňané se znovu museli ukrývat ve stanicích podzemní dráhy nebo v nových hlubokých krytech, ale přežili. Ani během počátků kampaně střel V1 nestratil Jones ze zřetele hrozbu raket V2. Letecké fotografie nové experimentální stanice v polské Blizně odhalily řadu kráterů a pak i raketu.
Polští odbojáři dostali za úkol dorazit k odpáleným zkušebním střelám dřív než Němci. Získané informace pak putovaly do Londýna. – 13. června 1944, v den, kdy na Anglii dopadla první střela V1, spadla ve Švédsku raketa V2, která se odchýlila od kurzu. Spisy týkající se raket narůstaly. Zbraně V si teď vzala na starost SS. Vyráběly se v podzemní továrně v Nordhausenu v německém pohoří Harz. Tato obrovská továrna se podobala jeskyni Nibelungů. Výrobu obstarávali tisíce vězňů z koncentračního tábora Dora. Z tábora směřovaly rakety po silnici nebo železnici na místo odpálení. Na východní frontě zatím Rusové tlačili Němce zpátky k hranicím říše. Jak Němci ustupovali, ocitali se zkušební střelnice raket V2 v ohrožení. Také v Blizně se blížil konec. V červenci 1944 ji dobili Rusové. Britové se už nemohli dočkat, až prozkoumají její tajemství. Stalin Britům povolil, aby si mohli objekt prohlédnout. Jenže pak následovala groteskní, ale vysoce účinná metoda ruských obstrukcí. Britskému týmu se dostalo v Blizně vřelého uvítání, jenže získané části raket se v ruské zóně nejdříve ztratily. Když pak bedny konečně dorazily do Londýna, obsahovaly jen změť rezavých leteckých motorů. V Polsku byly mezitím nalezeny další materiály týkající se raket V2. 20. srpna dopadla do bažin východně od Varšavy nevybuchlá raketa V2. Poláci ji našli, ukryli hlouběji pod vodu a když se němečtí pátrači přesunuli jinam, demontovali nejdůležitější části. Součástky z Polska odnesla britská dopravní Dakota, která letěla z italského přístavu Brindisi. S drahocenným nákladem pak pokračovala do Anglie. V Německu mezitím probíhaly spory, jak rakety nejlépe rozmístit. Von Braun a Dornberger prosazovali mobilní rampy. Jenže to by znamenalo skládat a obsluhovat jemné mechanismy přímo v poli se všemi z toho plynoucími problémy. Hitler dával přednost výstavbě pevných odpalovacích ramp v severní Francii. V říjnu 1943 začala výstavba 2 obrovských základen ve Vizern a Watanu v Pas-de-Calais. Ve Vizern se brzy hrozivě rýsoval dóm zvaný Kupole. Jednalo se o ucelený odpalovací systém. Po kolejích sem podzemním tunelem přijížděly rozebrané rakety. V obrovské továrně pod domem pak měly být složeny dohromady a opatřeny výbušninami. Pak měly putovat na odpalovací rampy. Podle plánu odsud mělo každých 24 hodin vzlétat 50 raket V2. Od března 1944 útočily na kupoly britské a americké bombardéry bez ustání. Jenže pumy neudělali na mohutném betonovém krunýři víc než pár škrábanců.
Za to se jim podařilo uvolnit celou obří stavbu z místa a změnit vše v měsíční krajinu. Spojenci dobili severní Francii dřív, než z ohromné základny odpálili jedinou raketu V2. V září 1944 se Britové s Američany pokusili zaútočit na Rýn v náročné letecké operaci, která ztroskotala u Arnhemu. V německých rukou zůstávala většina Nizozemí, odkud bylo možné odpalovat rakety z mobilních ramp. Mobilní rampy, které potřebovaly jen pevný betonový podklad a řídící vozidlo, znamenaly pro spojence vážný problém. Rakety byly zranitelné jen během transportu z továrny. Po odpálení je už nebylo možné zastavit. Nejdřív vystoupili do výšky 90 kilometrů a pak začali klesat 4krát rychleji než zvuk. Svůj přílet oznamovali obrovským dvojitým zvukovým rázem. Během sestupu se podařilo nafilmovat jedině zneškodněnou V2. Pravdu o raketách sdělil kabinet britské veřejnosti až v listopadu 1944. Vláda se obávala paniky. V jednu chvíli se uvažovalo dokonce i o kompletní evakuaci Londýna. Nejúčinnějším opatřením proti útokům V2 byly útoky na transporty, které je převážely k rampě. Útoky raket V2 dosáhly vrcholu v únoru 1945, kdy jich na jižní Anglii dopadlo 232. Celkově na Anglii dopadlo 1115 střel, z toho 517 na oblast Londýna. Poslední 2 vybuchly v březnu 1945. Dohromady usmrtili 3000 lidí. I na Antwerpy dopadaly kromě střel V1 také rakety V2. Hrozba pominula až poté, co spojenecký postup zatlačil rampy mimo maximální dolet. Raketa využívala nejmodernější technologii. Gyroskopický vyrovnávací systém překonával vše, co měli ve výzbroji spojenci, a elektromotor pohánějící gyro byl nejmenší svého druhu. Náklady na tunu výbušnin dopravených na cíl však byly v případě V2 20krát vyšší než u V1. Za 7 měsíců dopravili V2 na Londýn s těží 500 tun výbušnin. Naproti tomu dokázali spojenecké bombardéry ke konci války svrhnout na německé město během jediného náletu 8000 tun. Jakkoliv byla V2 dokonalá, šlo jen o marnotratné plýtvání technikou. Některé rakety V2 prý měly být upraveny, aby nesly chemické, biologické či dokonce jaderné zbraně. V tomto bodě zůstává von Braun ve svých pamětech záměrně zdrženlivý. Modifikované rakety V2 mohly být vyzbrojeny radioaktivním odpadem z německého programu na výrobu atomové bomby, přestože ten byl oproti spojeneckému opožděn. Tyto primitivní jaderné zbraně by mohly proměnit oblasti jižní Anglie v radioaktivní pustinu. To by mohlo vysvětlovat, proč byly střelnice jako Vatan tak složité a proč z nich byly i podzemní sledovací stanice.
Základny padly spojencům do rukou dřív, než mohl program nabrat obrátky. Byl to i konec německých nadějí na novou superstřelu s názvem A-10, která by V2 používala jako druhý stupeň a mohla zasáhnout i New York. Lze předpokládat, že tyto střely by nesly něco strašlivějšího než jen výbušniny. Obrovské úsilí, které Němci věnovali jejich vývoji a výrobě, by asi těžko ospravedlnila tuna konvenční nálože. Superraketa se tak připojila k dlouhému seznamu Hitlerových tajných zbraní, s jejichž pomocí marně doufal, že odvrátí porážku. – 8. května 1945 oslavovali miliony lidí konec války v Evropě. Ukořistěné rakety byly vystaveny na londýnském Trafalgarském náměstí. Ironií je, že skutečným vítězem se v případě zbraní V stal nejspíš Werner von Braun. S celým svým výzkumným týmem se vzdal Američanům a nakonec se stal otcem amerického vesmírného programu. České znění připravili Zbyněk Ryba, Vladimír Francev, Radim Štětina, Jiří Hromada, Oldřich Vlach, Lea Suchánková, Jana Prášilová, Jitka Kučerová. Ve studiu Můstek vyrobila Prima Plus AS, televize Prima v roce 2000.